Těžký, no, bylo to ubojované a ani jeden tým nechtěl udělat nějakou velkou chybu, která by rozhodla, a proto to byl celý zápas 0-0 a rozhodli až na jezdy. Tak jejich golman chytá výborně, má fazonu a my bohužel to nejsme zatím schopni přes něho dostat, ale já věřím, že v Boleslavi to zlomíme.